Napadá mě, že mě zabije, já jsem volala. Tak znova, pojďte. Nadechnout a vydechu. Souběžně. Držím. 1.9. Pošleně narušujete veřejný pořádek. Máte v sobě alkohol, že budete převezen na záchytnou stanici, jo? K vystřízlivění. Uděláme bezpečnostní prohlídku, jo? Takže všechny věci, co máte. Ne, nepoužím. Vy tady nudíte. Na výzvu jste nám neumožnil bezpečnostní prohlídku, jo, takže jsme použili hmaty a pouta.